Ahoj, další den festivalu tady v Praze. Musím říct, že počasí nám přeje, ale zatím jsme vám ukázali jenom malinkatou řádku aktivit, který tady s náma společně můžete absolvovat. Tak dost bylo odpočívání, jdem se na ně podívat. Chyť svůj rytmus kupředu, cíl už máme k dohledu. Jsem tady Petře, jsem tady Petře. Dobrý, jedem. Počkej, a ty jsi kdo? No ten dočtycky. No to je jedno, jedem. Petr Pilník Pilát už vedle mě, FMX Rider a taky nadcházející tatínek, Festival Praha, jak se tady líbí, Petře? Krásně, máme krásný počasí, vyšlo to, olympiáda jede naplno, takže co víc si přát jako sportovec. Ty máš určitě vztah nejenom k akrobaci, ale taky k rychlosti. Jak tě bavila naše bobová dráha? Bylo to super, jako film. Kokosy na sněhu, to podle mě viděl každý, že jo. Mám to moc rád, že jo, chyt svůj rytmus kupředu, Sanko žiješ a takovýhle hlášky. Takže když jsem tady viděl, tak jsem si říkal, že to musím zkusit. A najednou jste přišli vy, že jedeme na bob, tak co víc si přát, jako určitě sem doražte a zkuste si to. Kdybyste chtěli Petra potkat, máte stále možnost, Festival Praha až do 8. srpna. S trošičkou štěstí tě najdeme kde? Tady. Na bobu. Tady přímo bude stát. Ježišmarja, není to Bára Stýšová? Ježiš, Kubo, ahoj! Ježiš, Báro, čau, no to se musíme vyfotit. To musíme. Já tě neviděl snad. Já tě snad ještě neviděl. No tak... Tak zase mě neviděl, no čau, to je bezva, kdykoliv tě vidím, jak se nasměju. No a protože chceme tady na festivalu, kromě všech věcí, které tady máme připravený, lidi něčím speciálním ocenit, mám tady limitovanou čepici, kterou tady někde schovám. A ten, kdo ji najde, ten si může nechat. Co myslíš, Katko, kam bych ji měl dát? Hej, Kubo, dej za to reprák, Panasonic. To je vynikající nápad. Zrovna jeden vidí. Ještě jednou svolávám všechny návštěvníky, kteří se nacházejí tady v Praze na festivalu. Tady někde, poblíž našeho pódia, je schovaná takhle podobná limitovaná edice k této olympiádě. Nalézt kšiltovku z limitované edice, kdo ji našel? Čekal jsem, že to bude napínané do poslední vteřiny, nicméně už máme výherce. Gratuluji ti velice, užij čepici ve zdraví, je to limitovaná edice. No a vy, pokud sledujete rádi naše minivlogy, tak mi dovolte, abychom vás tady s Jirkou ještě jednou pozvali sem na festival v Praze. Nacházíme se i v Brně, je tady celá řada aktivit, skvělý občerstvení, vynikající nálada a jsme pro vás tady až do 8. srpna. Tak doražte, mávej Jirko, mávej.